Vagině, vesti dáš zpěvání, Gorolsko muzika i gorolský grání. Nikdy nezavině, vesti dáš zpěvání, málo nám, do štěstí potřeba. I kawałek chleba, byle nasze góry i nasze doliny pełne były śpiewu i szpernej dziewczyny. Vlažných reakcí, pozor, ne negativních, ale vlažných, protože v tomto světě to, co se teď děje, je příznačné to, že spousta lidí si zvykla na to prostě splynout s tím davem a plynout na té vlně té vlažnosti. Mýlil jsem se, zaplať pánbu, mýlil jsem se, když jsem z kraje Září oslovil zástupce církvy, zástupce technických služeb, místo starostu Marcela, co by řekli na ten nápad, kdybychom se ho chopili a zhmotnili, tak ta jejich reakce byla úžasná, ne-li euforická. A výsledek je na světě. Díky přízni vlastníka pozemku, pana inženýra Petra Lištvana, díky obrovskému nadání, talentu a selskému fištronu Bogdana Kluze, Míša Nemce, Kuby Navrátila, je na světě toto úžasné dílo. Ano, spousta výjimečných lidí a jedinečných lidí je kolem nás. Žijeme v jedinečné době. Blíží se okamžik, zítra nastává první adventní neděle. Okamžik obrovského, velkého očekávání na příchod toho, který se narodil v jesličkách, trpěl za nás a komu je věnováno toto dílo. Já uvažám, že to je absolutně nejbardziej odpovědní moment po tému, abym teraz poprosil těch nejbardziej povolaných po tému, aby dokonali našich duchovných, aby dokonali poświęcenia tego miejsca, które poświęcamy najwyższemu. Wieku. Amen. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. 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 Otca naszego a Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Apostoł Pański powiada, że wszystko zostaje poświęcone przez Słowo Boże i modlitwę. Dlatego chcemy Słowem Bożym i modlitwą poświęcić ten krzyż. Z waszym życiem, wtedy i wy, razem z Nim, ukażecie się w chwale. Modlemy się. Chwalimy Cię, Boże, nasze Otcze, za krzyż Twojego Syna, którym si zbożył zdi, które rozdzielují a smierzují całe stworzenie. Stejně jako Kristus.